Dalšího výkladu, milí pany, a spolu se podíváme, co vás v červenci čeká. Tak jo, jdeme na to. Je čas pro komunikaci s člověkem nebo s lidma. Každý to můžete mít trošku jinak. Konečně si vyřešit a vyčistit ten vzduch. A říct opravdu, nemusíte se bát, říct opravdu tak, jak se vy věci vidíte, jak věci cítíte a vnímáte. Protože ta osoba to udělá taky. Takové ty nejasnosti, kde jste měli nějaké pochybnosti, jak to ta osoba s váma má, nebo jak to vůbec celkově vás vnímá, vidí. Nejasnosti v různých... Vy jste si přáli, abyste si z tohleto nějaké věci, ty nejasnosti, s tou osobou vyříkali. Ale ta osoba k tomu musela totiž nějakým způsobem dospět. Vy už jste k tomu dávno dospěli, že vás nebaví jakoby takový jakoby tahání se za slova a nějaký schovky a dospěli jste k rozhodnutí, k tomu, že je lepší vždycky si říkat věci na rovinu, než aby ten člověk jakoby před tím jakoby utíkal. A ten člověk konečně k tomu nějakým způsobem dospěl. Nebo v tomto měsíci k tomu dospěje. Nemusíte se zase tak jakoby, ono to pro vás bude... Nebejte to, že jakoby jdete z kůží na trh a že se musíte jakoby nějakým způsobem obhajovat, ospravedlňovat, vůbec nic takového. Tam jakoby nečekejte, ale spíš jakoby čekejte, že se vám splní jakoby v tomhle tom jakoby tajný přání, že konečně ta osoba začne s vámi komunikovat a nebude hrát žádný hry, žádný divadla. Nebude věci říkat tak jakoby na půl, abyste si museli vybrat, kde je ta pravda nebo není. Abyste si spoustu věcí museli domýšlet jako kdysi, jako předtím. Nebejte to, že ta osoba z ničeho nic jakoby vás jde jakoby nějakým způsobem konfrontovat. Ale zároveň byste se toho neměli bát. No až tohle to nastane, tak můžete mít jakoby vnitřní strach, jestli jste najednou na to připravený, jestli jste opravdu na to připravený slyšet úplně všechno. Ale věřte, že pro vás tohle to bude osvobozující, bude to pro vás velká úleva a bude to pro vás hodně osvobozující v tom slova smyslu, že spoustu věcí takových těch domněnek, co jste si vytvářeli, nebo co jste si mysleli a nemysleli, všechno, tak jakoby všechno jakoby z vás jakoby spadne ta tíha a neměli byste před tím utíkat. Ale i vy byste měli dát jakoby opravdu říct, co si opravdu jakoby myslíte, co si přejete a nepřejete. A neutíkat před tím. Neboť tohle to jste si přáli už tak strašně dlouho. A jakoby to, co vás jakoby rozdělovalo, tak najednou se dozvíte proč, dozvíte se důvod jakoby chování a konání té dané osoby. Celkově tenhle měsíc pro vás bude takový jakoby dořešování si určitých vztahů kolem vás. Budou lidi s vámi chtít více komunikovat. Budou chtít jakoby si s vámi věci více ujasňovat, dávat vám svoje pocity najevo, svůj názor.
Takže v tomhle tom slova smyslu se vám jakoby hodně jakoby uleví, že už to nebudou takový velký střety zájmu s těma lidma. I v té práci jakoby se vám tam vyčistil už dávno ten vzduch, takže i v té práci budete daleko spokojenější. Budete mít více energie, více nápadů. Ale tohleto můžete se více realizovat. Ale tohle to bylo ještě pořád takový ten kámen s tou osobou, co vás se jakoby strašně tížil a svíjel. A to už právě si vyřešíte a dořešíte v tomto měsíci. Abyste se mohli více soustředit sami na sebe. Tohle je důležitý pro vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.